Dobrý den, vážení televizní diváci, vítám vás při sledování našeho pořadu Podvečer s tajemnem. Musím říct, že je to váš oblíbený pořad a dneska možná bude ještě oblíbenější, protože se setkáme s novou tváří naší televize. A sice s panem Vlastimilem Brůčkem, který je novým kartářem, věštcem, mágem, nebo čím ještě vším jste? Já jsem hlavně člověkem. Hezky dobrý den vám i divákům televize Regina. Hlavně jsem člověkem a to ostatní je v podstatě jenom naladění, napojení. Ale všechno to platí. Víceméně ano. Všechno to platí. A řekněte mi, to mě vždycky velice zajímá, jak se to projeví u člověka, kdy na to přijde, protože to je velice individuální. Někdo na to přišel v dětství, někdo na to přišel třeba v dospělém věku. Jak to bylo u vás, kdy byste poznal, že máte v sobě nějakou vlastnost, kterou třeba ostatní lidé nemají? Paní redaktorko, tak to jednoduchá otázka je velmi složitá. Já vám na to odpovím, že nevím, protože u mě je to tak, že v podstatě to musí být dáno už někde z hlouby minulých let životu a podobně, poněvadž skutečně jsem to začal vnímat od dětství. A to už si člověk asi nese, jo? A já jsem se zajímal o přírodu hlavně, chodil jsem do přírody, povídal jsem si s přírodou v úvozovkách, sledoval jsem děje v přírodě a podobně a najednou ta příroda začala rezonovat a sdělovat některé věci. Co třeba? Symboly, aspekty. Co třeba? Mě to začalo tím, že jsem se zajímal o počasí v tom dětství. A podle nepatrného zbarvení oblohy, podle různých jevů v přírodě, kterým jsem ještě nerozuměl v tom dětství, mi šly informace, že třeba bude bouřka, bude ochlazení a podobně, a ono to vycházelo. Takže to jsou takové zvláštní věci a opravdu, když jsem odpověděl, že nevím, jak to je, tak ta odpověď byť je možná podivná, tak asi je to proto, poněvadž většina z těchto mystiků, mágů, léčitelů, věžců má toto v sobě zakořeněné opravdu z minulosti a myslím si, že někdo se na to rozpomene v dětství, někdo později, někdo třeba při nějaké výjimečné události, stresu, nehodě a podobně a pak se to začne v tom člověku nějakým způsobem odvíjet, ukazovat a ten člověk má dvě možnosti. Buď je prostředníkem těchto informací, energií a rozdává je dál ve prospěch jiných lidí, anebo to nechá zakrnět samozřejmě. Co tomu říkal vaše okolí? Měl jste někoho v okolí, kdo chápal, oč jde? Nebo nemáte ve svých třeba příbuzných předcích a podobně lidi s podobnými vlastnostmi? Ve svých předcích nemám lidi s podobnými vlastnostmi a když jsem byl v tom dětském věku, tak jsem byl pro své vrstevníky asi trošku zvláštní, výjimečný, takže jsem by měl méně kamarádů, spíš jsem se uchyloval do té přírody. V tom klasickém kolektivu jsem nebyl příliš nějakým způsobem brán pro svoji podivnou povahu, možná takhle. Nebo podivné vlastně navnímávání věcí. A kde to probíhalo, to vaše dětství? Jste třeba z venkova nebo z města? Já jsem z vesničky Příšovice u Turnova, narodil jsem se v Turnově a potom jsem tam v Turnově se i oženil a žil jsem tam dlouho a nyní už žiju v podstatě 10-11. Rok tady v Praze. A proč jste se přestěhoval? To za to může to vaše věštectví? Ne, za to nemůže věštectví, to je normální lidský příběh v podstatě, kdy jsem se nejprve oženil v Turnově se svojí první ženou, vychovávali jsme dcerku, pak ten vztah bohužel se překonal, takže jsem si našel jinou ženu po zhruba, no kolika letech, jej. Teď to nespočítám a to nevadí, prostě to je jedno, to je jedno takže potom prostě přišla do mého života jiná žena, druhá žena a tato žena se stala mojí druhou manželkou a jsme spolu již tento rok 23 let, takže... A ta je z Prahy, takže vy jste ta je z Prahy, přesně tak, bydleli jsme v Turnově na začátku, poněvadž jsme na tom nebyli moc dobře ani finančně, ani majetkové, takže jsme bydleli různě po třeba pod nájmech a podobně a potom teda jsme se přestěhovali sem do Prahy, poněvadž tady bydlela maminka mé ženy, která bohužel už odešla a ten byt zůstal volný. Pokud jde o partnery, poradili vám třeba karty? Nebo to nefunguje u člověka samotného?
Další těžká otázka, paní redaktorko. Když se budu ptát já sám na sebe v takových zásadních věcech, tak většinou mi to odpoví velmi omezeně. Ano, tomu se říká kovářová kobyla v podstatě a i v tomto to hodně platí. A já jsem se nevybíral partnerky podle karet, ale podle intuice, podle prožitkovosti, podle lásky. Jako mi normální smrtelníci. Přesně, no samozřejmě, samozřejmě, ne. Víte, člověk by neměl být otrokem karet. Ano, člověk i, který třeba někomu zavolá nebo navštíví nějakého mystika, věštce, kartáře, by neměl být otrokem toho, co mu karty řeknou. Ale karty ukazují v minimum to, co se stane, ale maximum ukazují symboly, kam člověka život vede a také křižovatky, kde člověk se a jak má rozhodnout, aby se vyhnul nesprávným rozhodnutím. Samozřejmě, to je ta velká rovina ovlivnitelnosti. To ještě probereme, ale vraťme se teď ještě na ten úplný začátek. Pojďme. Kdy třeba poprvé jste opravdu držel ty karty v ruce a něco jste z nich přečetl? To je tak v 17-18 letech, bylo to v Luhačovicích, kdy mi volala moje příbuzná s tím, že jí není dobře. A já jsem poprvé se podíval do karet a v podstatě ty kartičky mi jenom navedly, kde mám hledat. Ostatní zase přijde z hůry, ano. A přišla mi informace v podstatě ledviny, kámen a tak dále. Říkal jsem, tak musíš si jít na vyšetření, je tam to tam bylo. A to vy jste normálně seděl a měl vedle sebe karty, nebo jak normálně to přišlo? Normálně jsem seděl, jsem byl v Luhačovicích na takovým pobytu relaxačním a měl jsem tam nové kartičky koupené a v podstatě jsem si je tam... Ale ty jste měl kvůli mariáši? Ne, to byly tarotové karty. Jo, to už jste měl tyhle tarotové? To už jsem měl první tarotové karty, to si pamatuju. Tak jsem si je rozložil a tam už nepamatuju, která karta to byla, ale prostě ta karta byla určující a pak mi to přišlo z hůry v podstatě a mluvil jsem do co mi přicházelo. Člověk, když to čte, tak nepřemýšlí o tom, co přichází, to prostě jenom reproduktuje, je tím prostředníkem a skutečně to tam bylo a ta paní se naštěstí tedy uzdravila. No ale jak vás to napadlo si pořídit ty tarotové karty? No, já jsem si ji nikdy nekoupila, mě to nikdy nenapadlo. Vidíte, to mě to napadlo náhodně tam, protože jsme byli v jedné trafice a tam to bylo. Tak jsem si je prostě koupil. Přitahli vás. Byl to takzvaný Jegorův tarot, pamatuju, ten už snad ani neexistuje nikde, ale bylo to zajímavé, takže s ním jsem začínal. A v těch 17 letech, jako to už jste musel být na nějaký škole nebo něco takového, se věnoval tehdy? Tak já jsem v podstatě se vyučil jako přístrojový optik v Turnově, takže jsem vyučil se tento učební obor a potom jsem si dělal ještě nástavbu průmyslovou školu optika sklářství, ale nevěnoval jsem se tomu dlouhodobě. Tak ta optika má dost společného s tím, vy také nahlížíte přes ty karty někam. Optikou duchovna, ano. Takže jste optikem vlastně pořád. Optikem lidských duší. Dobře jste si vybral svoji profesi, jste optik vlastně dvojnásobný, že jo? Že to máte ještě zesílený. O tom jsem ani nepřemýšlel, nevidíte to, možná ano. No ale je to tak? Je to tak, to je krásný. To se mi líbí, optik lidských duší. Ano. To mě napadlo teď. Ale je to hezké přirovnání, ano. A tehdy v těch 17 jste teda jako poprvé někomu něco řekl, co vám sdělili karty, ano. A pak už to šlo? Pak už to šlo v podstatě samo a já jsem i bez kartiček dokázal třeba věci třeba vidět nebo zdiagnostikovat. Pracoval jsem chvíli teda v té optice, v tom sklářství a pak jsem teda přešel úplně do jiného oboru a to je vlastně na dráhu, kde jsem měl vlak vedoucího osobních vlaků a kolikrát se stalo, že jsem třeba procházel tím vlakem a zjistil jsem, že tam ten člověk něco vyzařuje, tak jsem mu řekl to prostě a že by si měl dát pozor na tyhle ty věci a prostě samo to šlo, prostě, že bych mu to měl sdělit, jo. A pak třeba po roce ty lidi zpětnou vazbou mi dávali jako za pravdu, že ano, že jsem jim třeba pomohl, dejme tomu, něco odhalit včas. Takže to bylo velmi zajímavé. Ty kartičky jsou jenom prostředníkem, nemusí být u toho, ale navedou nás, kde člověk má začít. Ale člověk, když má to naladění, může i bez karet, samozřejmě. A co tomu ti lidé říkali, když jako já si to sama dovedu představit, že sedím ve vlaku jako cestující a najdu vlak vedoucí a řekne mi až lučník. No, ono, to bylo tak, že v podstatě nebylo to zase desítky lidí, to byly spíš výjimky, ale byly to. To znamená,
co říkali, tomu byli překvapení v podstatě, nebo někteří třeba lidi říkali, ano, já o tom vím, já už se na to třeba léčím, jo, takže je to zajímavé. No. A jak to poznáte? To vy tam ten žlučník najednou, nebo to srdce vidíte? Dá se to poznat dvěma způsoby. Buď prostě na toho člověka se podívám a hned mi jde informace z hůry, jako prostě žlučník, nebo vidím ten orgán, jo, nebo mi to, když je to třeba vážná choroba, tak mě to prostě jako bodne. Bodne mě to do ruky nebo do těla, jo? Takže různě. Tak se koukněte, bodá vás něco? Já se podívám. Tady nás spíš krásně, příjemně lechtají světla kamer a světla, teda ne světla, ne kamer, ale světla kolem kamer, ale když se na vás naladím v podstatě, jestli můžu, takhle nevadí? Nalaďte. Já se na vás naladím. Nalaďte. V podstatě žádný vážný patologický nález v těle nemáte. Vy jste tady teda měla v oblasti dolní části bříška jeden lékařský úkon, a tam ta jizvička je zahojená, takže možná to mohlo to být i banální cystice samovolně. Ale máte pravdu? Opravdu? Ano. Mm-hmm. A já tady, je takový trošku jiný prostředí, jo? No. Takže tady nejsem úplně uvolněn, takže to tam je, ale histologicky to je negativní. Vidíte, vidím tady malinko pravý plicní lalok a oblast dýchacích cest, lehce překrvená, takže drobná výrozka, ale angína rozhodně ne, to znamená, tam by stačila úplně babská rada, nastrouhejte si cibuli, do toho med a třikrát denně tu lžičku a kloktejte buď slivovici, to lepší nemám vypít. Nemám ráda, to smrdí. Třeba, no, kloktat, nevypít, jo? Jo. A nebo teda vincentku teplou, jo? Tak radši vincentku. Tadyhle v oblasti páteře, krční páteř, 4., 7. a 9. obratel, citlivost na vertikální rotaci a námahu. Tam bych doporučoval ne klasickou masáž, ale masáž lahovými kameny, případně baňkování podtlakové. Malinko máte citlivou pravou ledvinu, ale to spíš ty močové cesty, ale to bylo v minulosti, teď je to už srovnané, takže tam ten otisk není. Pravá nožka, levá nožka v pořádku, na pravém koleně citlivost, ale tam byl nějaký lehký úraz, nárazem. Co lehký, měla prostřelený to koleno? Jako já to tam vnímám, no. Ale a vidíte, to je zajímavý, no. Tak vy teda fakt to umíte. Ne, to je opravdu jenom improvizace. Tohle koleno jsem měla opravdu prostřelený. Opravdu? Opravdu, jako dítě v 6 letech jsem ho měla prostřelený. Mám tam nějakou destičku. Je tam destička, to kloubní pouzdro je v pořádku, takže no, můžete v podstatě normálně zátěž. No, to celý život s tím žiju. Já se štěpám na krev teda, na srdce. Můžu takhle? Nevadí vám to? Ne, to naopak. Jo, já nerada chodím k lékaři takhle. Takže krev máte v pořádku, akorát je tam malinko zajímavá srdeční akce, máte mírně kolísavý krevní tlak spíš dolů než nahoru, takže občas kafe nebo panáka si dát můžete. A ano, je tam dost nízký tlak. Jsou tam, jo, takže nevadí kafičko 1-4 denně, pokud pijete, nevadí. Jo, tak třeba i 20. Ježišmarja, to je dost, ale pokud vám na ten tlak to nevadí, jo, no, ale výborný káva, bude jinak se dívám na štítnou žlázu a lymfu, tam to je v pořádku, hyperfunkce a hypofunkce tam není. Jsou tam drobné nepravidelnosti v členosti srdíčka, občas ne, ale jedná se o neurocirkulační, takže to je v pořádku také. Moč, podíváme se na moč. Glykém je v pořádku, písek tam není, žlučovody, 12-sterník, slunívka. Ve žlučovodech jsou sedimenty, ale vzhledem k věku to nebude dělat nic, ten střední věk je, na toto to má hodně, hlavně žen, takže pozor na některé vysokotučná jídla, ale v pořádku. Malinko tlapička, ta levá nožka má lehce zborcenou klembu, ale ale v podstatě to až za takových 15-20 let to bude aktivní. To je neuvěřitelné. Takže to je takový zhruba náťuk, jo. Takže to je neuvěřitelné. Jak to poznáte tohle? To je jako, nevím. Jak zase odpovím, nevím. Jak jste mohl poznat, že mám něco v kolenu? To je neuvěřitelné. Když se na vás naladím, v podstatě, jak tady mě to píchlo. Jo. Ale tak zase, jo, když mě to píchne, říkám pozor. Ale rakovina to není, píchlo mi to, říkám, tam něco je, jo. Takže nevím, jo? Já jsem tyž takhle z vojenské rodiny, aby jako i televizním divákům, že jsem měla prostřelení, já nebyla v žádné válce, ale jsem z vojenské rodiny a tehdy byla nějaká vojenská krize, tatínkové měli doma revolvery, tak jsme si s chlapečkem ze sousedství vzali revolvery těch tatínků a šli jsme na sebe střílet. Můj tatínek to měl zajištěný, tatínek chlapečka ne, takže by prostřelil to koleno, takže takhle jsem tomu došla, jo. Tak to je krásný, nebo krásný. No.
teď, ty šla jsem na to, byla kdo byl prostřelený v dětství. Víte, občas je člověk střelený, ale prostřelený. No, že? Já na to vzpomínám jako velmi ráda, ráda i o tom vyprávím. Určitě. Ale to jsme teda odbočili, protože o mě to dneska teda opravdu vůbec není. Já vím, a to chtěla jste to, ale tak já jsem si dovolil teda. Ne, mě to strašně zajímá, jak jste říkal, že jste to těm pasažérům v tom vlaku tohleto vykládal. A co vy jste s tím dělal, s takovouhle věcí, že jste tohleto dokázal rozeznat? Jak se vám s tím žilo? To muselo být dost šokující. Víte, ono se to možná bude zdát podivné, ale s tím se žije normálně, protože já v podstatě to beru jako určitou, ne snad dár, ale určitý naladění, ale 90% života prostě mimo práci, mimo to, dneska už je to i moje práce samozřejmě, která mě živí, tak funguji normálně jako normální člověk. Jo, takže chodím rád na houby, na ryby, na chatu, jezdíme prostě. No a kdy jste se tomu začal teda věnovat jako opravdu, že to převážilo, že jste třeba opustil i potom svoje nějaké to jiné povolání? To bylo velmi zajímavé. Já jsem na dráze dělal 7 let toho vlakvedoucího. Mašinky mám vždycky rád, takže i rád jezdím teď taky vláčkama. Nicméně byla šance pracovat jako novinář v oblasti v Turnovska. A já jsem tak občas o těch věcech psal, o počasí, dělal jsem jim předpovědi počasí, vycházeli ku podivu, to se musím pochválit, když to třeba není patřičné, ale vycházeli. A dělal jsem teda i televizní rosničku 7 let v regionální televizi, tam ty místní, kde jsem také předpovídal počasí, ne podle radaru, ale podle podobných vlastně technik, o kterých jsme tady mluvili. Vycházelo to ku podivu také velmi, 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 velmi dobře. Takže vy jste pracoval jako novinář v tom Turnově. Ano, v tom Turnově a plus teda ještě v té místní televizi jako televizní rosnička. A v jakých novinách jste pracoval? Těch místních, můžu to tam říct, to nebude reklama, poněvadž neexistují, byly ty Pojizerské listy a pak Turnovské noviny. Aha. A co jste tam měl za rubriku? Cokoliv. V podstatě dělal jsem tam cokoliv, v podstatě, co bylo nějakým způsobem zajímavé, takže reportáže, klasický veřejný život, ale i takové třeba kauzy, typu dneska pan Klíma spolu, třeba když to řeknu, nebo něco, třeba drsnější kauzy samozřejmě, no a na ty jedny kauzy samozřejmě jsem byl pak odejít, poněvadž to bylo hodně takové, dejme tomu, třeba drsné, kontroverzní, ale já jsem byl odejít a v podstatě tak teď byla otázka, co dál samozřejmě. V té době jsme měli dvě malé děti, žili jsme v Turnově a paní říká, hele, když děláš tohleto, a tak proč bys to nemohl dělat jako profesionál? Zažádej si o to. Já jsem studoval samozřejmě mezi tím teda i třeba tady v Praze. Nevím, jestli můžu jmenovat tu školu, aby to nebyla reklama. Jestli už neexistuje, tak jo, ale jestli existuje, tak myslím ne. Si, že ještě existuje, taky takže nebudu jmenovat. Taky jo. Takže studoval jsem numerologii v podstatě a tyhle ty věci, mystiky a podobně. A tak jsem říkal, dobře, tak já si požádám teda o nějakou tu licenci, takže to už bylo po roce 89, ano, kdy to bylo možné, ano. Takže jsem je nakonec dostal teda, no. Samozřejmě velký, velký strach z toho, jestli teda nás to uživí nebo ne, protože něco jiného je, když to člověk dělá jako v podstatě ze zájmu, a když to bude člověk dělat jako práci. A velký problém byl taky ohodnotit se, ano, protože To je nejtěžší. Žít si o peníze. Přesně tak. Pro mě je tohle to úplně nepřekonatelné. Pro mě to je taky nejtěžší, ale já jsem měl dobrýho, já bych řekl, takovýho duchovního guru v podstatě v Liberci, který říkal, hele, nesmíš být ani levnej, protože když budeš-li levnej, tak ty lidi si tě nebudou vážit. A nesmíš být ani moc drahej, protože budeš-li drahej, tak pro ty lidi budeš nedůvěryhodný. No, tak co teď, že jo? Něco mezi tím, ale samozřejmě. Ale co je mezi tím? To je otázka. Co je mezi tím, to mi ze začátku radili ty lidi, ale pro mě to bylo těžké, poněvadž jsem si připadal, i když mi řekli nějakou cifru, drahej. Ale pak mi řekli ještě zase jiný, prostě, který už jsou dál, daleko než já. Řekli, hele, ty lidi to platí sobě, ne tobě. A peníze jsou energie. Energie, která musí být rovnováze. Vem si kivadelko a zeptej se na rovinu hojnosti a dej si číselnou stupnici a to kivadelko ti to přesně řekne. Ku podivu řeklo. Tak já jsem ku podivu to tak postavil, ty finance,
Ono to šlo, aby bylo na složenky, na jídlo a na normální život. V podstatě žijeme jednoduše samozřejmě, ale je to v pohodě. Takže bylo to těžké, ale ohodnotit sám sebe je velmi těžké. Tak to je teda velmi zajímavé téma. Na tom dneska skončíme, můžem, protože určitě. Náš čas vypršel, ale sejdeme si ještě jednou a budeme v našem, myslím, že velmi zajímavém rozhovoru pokračovat, protože tohle mě teda hrozně zaujalo, jak se kivadýlkem dá poznat, kolik si vám říct peněz. Takže se těším, loučím se s vámi, vážení televizní diváci, a těšme se společně na další setkání s naším milým hostem, panem Vlastimilem Brůčkem. Naschledanou. Já se těším také samozřejmě s vámi i s diváky na televizi Regina. Hezký den, hezký večer.